jazyčky ven. To je nová rozkošná paměťová hra s mopslíky, kteří snědli barevná lízátka. Hra je určená pro 2 až 4 hráče. Hoďte kostkami a pokuste se najít mopslíka, jehož jazyk má stejnou barvu jako jedno z lízátek. Zkuste si zapamatovat, kde je jaký barevný jazyček. Máte 2 pokusy. Pokaždé, když se trefíte, získáte mopslíka do své ohrádky. Hráč, který jako první nazbírá 6 pejsků, vyhrává.